přednáškovém sále B právě začíná druhá dnešní prezentace na téma Jak se dostat na vysokou. Dovolte, abych vám představil pana Jiřího Kadlece, šéfredaktora časopisu Kam po maturitě, a předal mu slovo. Dobrý den, já vás tady vítám. Já jsem šéfredaktor časopisu Kam po maturitě.cz, který byste měli znát, protože chodí na všechny střední školy, měli by vám rozdávat výchovní poradci. A dneska jsem si pro vás připravil takovou rychlou přednášku, jak se dostat na vysokou. Tohleto téma by vás mělo zajímat, protože jste přišli na veletrh Gaudamus a vy jste zrovna taková šťastná generace, která má to štěstí, že vás je málo. Maturantů je letos málo, bylo i předloni, a co navíc, kapacity vysokých škol zůstaly stejné. Takže vy máte úplně největší nabídku vysokých škol, je tady 28 veřejných a státních univerzit, a pak je tady 46 soukromých vysokých škol. Ku podivu vás asi překvapí, že 85% studentů studuje na veřejných vysokých školách, pouze 15% studuje na soukromých vysokých školách. Ale uvidíte, že tohleto číslo asi bude narůstat a bude čím dál tím více studentů studovat na soukromých vysokých školách s tím, jak bude zavedený školné na veřejných vysokých školách. Podle statistik až 80% studentů se dostane na vysokou školu. To by mohlo vést k takovému závěru, že se většina studentů dostane na vysokou školu. Ale nenechte se zmýlit, vlastně pouze 40% studentů se dostane na vysokou školu, kterou si vybrali jako první volbu. A upřímně řečeno, u tradičních oborů, jako je právo, medicína, psychologie, tak ty čísla se pořád drží na stejné úrovni. Znamená, že šance na přijetí třeba na medicíně je od 17%, což je druhá lékařská fakulta, o 28%, právo 20%, psychologie třeba 1:20. Tam jednooborová psychologie na filozofické fakultě Karlovy univerzity bere 60 studentů a 2000 se přihlásí. Na Policejní akademii 10%. Umělecké obory mají jednu z nejnižších úspěšností na přijímací zkoušky v České republice. Když tak, my jsme zpracovali takový úplně podrobný návody, kde máte přesně popsaný, jak se dostat na konkrétní obory a fakulty. Když si napíšete na tenhle e-mail, jak na vysokéškoly.com, tak automaticky dostanete ty podrobní seznamy, jak se dostat na určitý fakulty. Takže si budete moct vybrat konkrétní obor, fakultu a dostanete to do svého e-mailu. Takže vám doporučuji, abyste si poslali, stačí poslat jenom prázdný e-mail jak na vysokéškoly.com a dostanete tam ty podrobní návody, jak se dostat na vysokou. Protože máme jenom tu přednášku krátkou, tak tady začnu tím, že už víte, na jakou vysokou školu se chcete přihlásit. Určitě při tom výběru si musíte zodpovědět tyhle základní otázky, to je to, co vás baví. V České republice jsme dělali takovou anketu mezi studentama a jsme zjistili, že se vlastně rozdělují do 3 kategorií, že jsou buď čistě humanitně zaměření, technicky zaměření, anebo to jsou studenti, kteří už konkrétně ví, co chtějí studovat. Dělí se tak na třetí. Pak se musíte taky zamyslet nad tím, jestli se uplatníte na trhu práce, protože dneska si můžete vlastně zjistit, jaká je nezaměstnanost absolventů konkrétní školy. Když se podíváte na vysokéškoly.com, tak tam máte u každé fakulty, u každého oboru napsáno, kolik procent nezaměstnaných je z absolventů tady z té konkrétního oboru. Takže musíte přemýšlet o tom, jestli za 5 let ten obor, který si zvolíte, bude populární pro to, abyste se uplatnili na trhu práce. Když už víte, jaký obor si zvolíte, tak si vybíráte konkrétní školu. U té školy si musíte se zaměřit na tyhle parametry, které vás budou zajímat. Jaká je úspěšnost přijímacího řízení, taky to najdete na vysokéškoly.com, tam máte šance na přijetí. Potom se musíte zamyslet nad úmrtností během studia, to znamená, kolik procent studentů nedokončí studium. To je docela zajímavé číslo, protože třeba u technických oborů tohleto číslo dosahuje třeba 60-70%. Pak určitě se podívejte, jak ta škola vypadá, jak má renomé, jaké má vybavení. A v neposlední řadě asi vás vaší generaci už bude zajímat, kolik to studium bude stát, protože se uvažuje o tom, že se zavede školní na veřejných vysokých školách. Zatím platí zákon, že školní práce zdarma,
A ty další roky studia si platíte i na veřejných vysokých školách. Přehled školného na soukromých vysokých školách najdete na vysoké školy, v průměru se pohybuje školné od 25 000 až do 80 000 za semestr. Když potom překročujete studium, to znamená tu základní dobu studia na veřejných vysokých školách, taky jsou tyhle ty částky úplně stejné. Přijímací řízení. Přijímací řízení, tam je důležité se zabývat tím, že si zjistíte, kdy se koná. Většinou se na veřejných vysokých školách koná v květnu a v červnu. Je důležité se zamyslet nad tím, jestli vám nebudou kolidovat termíny. Proto si musíte zjistit, jestli mají třeba národní termíny, jak se dá využít to, abyste mohli jít na národní termíny. Aby se vám nestalo, že se přihlásíte na 2 lékařské fakulty a máte v jeden měsíc ve stejnou dobu přijímací zkoušky. Pak je dost důležité se zabývat tím, z jakých předmětů se ty přijímací řízení skládá. Často se to mění a je důležité vědět, jestli to, co platilo minulý rok, platí i letos. To se dozvíte jednak na našich stránkách na Maturity.cz nebo Vysoké školy, a nebo přímo na stránkách škol. Pak je důležité vědět, jaké jsou kritéria hodnocení, jestli tam je ústní pohovor, talentovky. Talentovky na to dávejte pozor, protože ty většinou jsou už před lednem a únorem, takže se musíte vlastně na ně přihlásit už někdy teď v listopadu. Důležité je, abyste taky věděli, kdy se zveřejní výsledky přijímacích zkoušek. V poslední době většina vysokých škol se snaží, aby ty zveřejnění přijímacích zkoušky byly online nebo do jednoho do druhého dne. Když byste se nedostali, tak je důležité vědět, jestli se můžete odvolat, jak se můžete odvolat a kdo se musíte odvolat. Většinou je tam nějaký termín, kdy to musíte zvládnout. Důležitý téma, který my často se jim zabýváme a v našem časopisu o něm píšeme, tak je to, jak zvýšit své šance na přijetí. To znamená, že se zabýváte tím, jaký tam jsou bonusy třeba za jazykové certifikáty, nebo za praxi, nebo za úspěch na nějaké olympiády, matematický, přírodovědní a tak dále. Nebo za reprezentaci školy. Třeba na právnické fakultě dostáváte navíc body k přijímacímu řízení za certifikáty z jazyků. Ale musíte se přesně podívat, jaký ty certifikáty oni akceptují. Když už se dostaneme k přijímacím zkouškám, tak tohleto téma je pro vás asi nejdůležitější, protože vlastně to je to úskalí, jak se dostane na tu vysokou školu. Určitě se musíte sehnat veškeré informace o tom, jak dopadají ty přijímací zkoušky. Proto je dobré se podívat na testy z minulých let, které jsou na internetu. Některé školy vydávají přímo publikace, jako třeba první lékařská fakulta vydává publikaci biologie, chemie, fyzika, kde je prostě z každého předmětu 1500 otázek, které jsou použitelné přijímacích zkoušek. I Policejní akademie vydává otázky. Prostě každá škola nějakým způsobem zveřejňuje své testy z minulých let a určitě nejlepší příprava je prostě dělat tyhle ty testy. Taky asi se zamyslete, jak se můžete připravit. V současné době, když se podíváte prostě na ty nejžádanější obory, tak si můžete říct, jestliže tam je šance jako 20 třeba na psychologii, tak prostě bez přípravy na přijímací zkoušky nemáte moc šance na úspěch. A obecně teda platí, že ačkoliv testy studijních předpokladů nebo obecně studijní předpoklady měly by testovat nějakou základní znalosti studentů, tak v poslední době existují na to kurzy, knížky, tím pádem vlastně ta příprava i u tady těch testů je důležitá. Jinak existují, dneska už existují, za mých let neexistovaly, vlastně existují prostě přípravné kurzy na veškeré obory, existují učebnice. A poslední bod, který bych tady zvedl, je, že se musíte připravit na den D, to znamená, kdy budou ty přijímací zkoušky. Vyzkoušet si na ostro s rodičema přijímačky, prostě podstoupit ten stres, který vás čeká u těch přijímaček, podstoupit ho doma, nasimulovat ho a připravit se na to, že to bude prostě za jedných podmínek, na který nejste zvyklí. Tady vám jenom shrnou takový body, jakoby proč na veřejnou vysokou školu, každá má nějaké výhody, nevýhody. Obecně prostě největší výhoda veřejné vysoké školy je, že tam není školné, že mají nejlepší kredita jméno a mají největší množství oborů a mají navazující studium. Soukromé vysoké školy mají taky nějaké výhody, jako obvykle mají jednoduché přijímací řízení, většinou téměř se přijetí. U vybraných škol existuje návaznost na praxi, garance uplatnění,
individuálnější přístup, lepší vybavení, menší skupiny. Ještě bych teda zopakoval, že nejlepší prostě pro vás je, napište si na to, jak navršil@vysokéškoly.com a dostanete takovýhle podrobný manuály ke každé fakultě, z čeho se dělají přijímací zkoušky, jaká je úspěšnost přijetí na jednotlivých fakultách, jaký je průběh studia, jaký konkrétní fakulty nabízí ty obory. Takže když si tam napíšete, tak dostanete do e-mailu podrobný manuály ke každému oboru. Využijte toho a přeju vám hodně úspěchů u přijímacích zkoušek. Děkuji za pozornost. Mějte se hezky. Děkuji panu šéfredaktorovi za informace. Myslím si, že pro většinu z vás zajímavé. A na závěr bychom přistoupili k losování, pozbíráme kuponky, budeme losovat celkem 5 cen, mezi cenami je i vložena zajímavá kniha, kterou věnoval Amos nebo tam po maturitě časopis. Prvním vylosovaným je Miroslav Havel z Ostravy. Poprosím, jestli by si přišel pro cenu Miroslav Havel z Ostravy. Ano. Tak to má být, vemte si z něj příklad. Blahopřejeme. Tak poprosím druhého vylosovat. Petra Kratochvílová, Dambořice. Petra Kratochvílová, Dambořice. Zdá se, že není, takže musíme náhradníka. Dominika Všetičková, Prostějov. Blahopřejeme. Tak, půjdeme dál. Lucie Burešová, Prostějov. Další vylosovanou je Tereza Vybíralová z Brna. A posledním dnešním vylosovaným je Vojtěch Skopal z Třince. Tak, blahopřeji všem vylosovaným, děkuji panu šéfredaktorovi za informace a vám, vážení návštěvníci, za účast na dnešní prezentaci. Probuď své druhé já. Maximum tvý muziky. Evropa 2.